jako unikátní. Dneska už mapu k husitskému hnutí máme ve škole. Je to mapa z roku 1964, z doby, kdy už takový ten největší komunistický útlak malinko polevoval, ale přesto všechno ještě bylo vysvětlováno strašlivě ideologicky. A komunisté si husity zamilovali, protože oni to husitské hnutí interpretovali jako boj chudých proti bohatým a tábor milovali, protože tábor byl podle nich první taková vlaštovka komunismu. Takže se husitské hnutí probíralo strašlivě podrobně. Dneska už je to trošku jinak, takže tuhle tu mapu budete mít v podstatě jenom jako zajímavost, jak se to také mohlo dělat. Když se podíváte přímo teda na mapu, nebo podíváme na mapu Čech, tak vidíte, že tady zakreslili soudruzi tři centra husitského hnutí, Tábor, Prahu a Hradec Králové. A potom, když se to přiblížíme, jo, tak vidíte, že tady je, teď se mi to moc nezaostřuje, vydržte, tak takhle nablízko to asi nechce brát, tak tady vidíte spoustu takových jakoby husitských pavés, to byly takové velké těžké štíty. Tohle to všechno jsou města, která s husitským hnutím buď sympatizovala, nebo to byla přímo města husitská. Pak tady jsou zakreslené velmi detailně a podrobně husitské výpravy do zahraničí. Já jsem musím i odstoupit, abyste to tam všechno viděli. Těmhle výpravám se říkalo rejsy a docházelo k ním hlavně ve chvíli, kdy se dostal do čela husitu Prokop Holý. Tyhle ty rejsy znamenaly, že se boje přenášejí z našeho území na území sousedních států, které z toho pochopitelně byly celé na větvi. A vidíte, že jeden ten rejs vedl opravdu až sem, na pobřeží Baltského moře, že ty výpravy byly docela dlouhé. A ten rejs, který jsem před chvíli ukazovala, nebo ta spanilá jízda, potom byla interpretací k dílu Husita na Baltu. Ne interpretací, pardon, inspirací. Tak vidíte, že husité pronikali i do severních Uher, tedy na území dnešního Slovenska. A tohle všechno takhle podrobně my jsme se museli učit. Ještě vám ukážu, ještě se tomu samozřejmě říkalo revoluční hnutí. Ještě vám ukážu, jak se pomalu k tomu klepknu, jaká podrobná legenda tady byla. Což pak tohle to vypadá jako normální legenda. Normální legenda u mapy, to je v pořádku. A tadyhle máte seznam hlavních husitských tažení. Bitva u Sudoměře, ta nás bude zajímat, protože tam to bylo docela legrační s těmi šátky. Pak tady máte no, Kutná Hora, tam se chovali husiti jak prasata. Malešov, tam posílali na nepřátele vozy naložené kamením. Další. Tady jsou ta tažení na Slovensko. No a ty křižácké výpravy proti husitům, tak vidíte, že jich bylo pět a u těch Domažlic, pardon, tady u těch Domažlic, tak tam se traduje, že husité začali zpívat chorál a křižákům to stačilo. Jak to slyšeli, tak zdrhali. Ve skutečnosti to bylo trošičku jinak. No a tadyhle máte třeba ještě detailní plánky bitev, jak to probíhalo u té Sudoměře s těmi rybníky, potom u Lipán. Nad tím ještě máte bitvu u Ústí a další. Vy víte, že dějepis se neobejde bez map, bez zeměpisu, takže přece jenom místa některých bitev byste opravdu znát měli. V první řadě teda je to bitva na Vítkově, máme to za školou, takže to pochopitelně znát musíte. 1420 a bitva pod Vyšehradem v témže roce. Pak byste měli znát tu slavnou bitvu u Sudoměře, která se odehrála také v roce 1420. Potom určitě ten Malešov, o kterém jsme se už zmiňovali. No a nesmíme vynechat Lipany, což byla porážka husitu v roce 1434. A komunisty, nechci říct zamlčovaným faktem, ale ne moc jaksi oblíbeným faktem,
je, že v této bitvě stali husité proti husitům, protože všechny, kromě těch radikálních husitů, už celá ta situace mrzela, štvala, už chtěli mít mír a radikální husiti ne. Takže tam proti nim bojovali i husité umírnění, včetně 14-letého budoucího českého krále Jiříka z Poděbrad. Tady máme tiráž. Na každé mapě bývalo hezky zřetelně napsáno, kdy šla mapa do tisku. Takže vidíme, že práce byly skončené v roce 1963. Podle rychlosti tehdejšího zpracování všech publikací, včetně map, se na ní muselo pracovat někdy od roku 1960 asi. No a tady pro zajímavost máte cenu. Necelých 11 korun, což na tehdejší dobu nebylo zase až tak málo.